Dle médií se v této vile nachází 46 pokojů. Uniková chodba, vinný sklep, kinosál a nebo třeba i nahrávací studio. Je ale skutečně tomu tak? Vítejte na vile Ernesta Solvaye. Celým svým jménem Ernest Gaston Joseph Solvaye byl belgický chemik, průmyslník, podnikatel, filantrop, senátor a také držitel belgického čestného titulu státní ministr. Tento pán vlastnil několik patentů a především vylepšil způsob výroby sody. Postavil po světě několik desítek továren. Jedna z nich byla právě zde, v Ústí nad Labem, v Neštěmicích. Tato vila, která byla postavena kolem roku 1906, údajně sloužila jako ředitelství Solvayovy továrny. Celková plocha pozemku je necelých 10 000 metrů čtverečních, přičemž vila se nachází přibližně uprostřed. Má 4 podlaží a podlahová plocha interiéru je přes úctyhodných 600 metrů čtverečních. Já vím, dostalo to tady pěkně zabrat. Nicméně nynější majitelé se postarali o to, aby tato historická vila zachovala svoji hodnotu a genius loci.